Nacházím se tady na samotném startovním roštu slováckého okruhu a máme tady letos hned několik novinek. Tou první je tady ta tribuna za mnou, ze které diváci budou moct sledovat start závodů. No a tou druhou je tato bezpečnostní síť, která má zabránit tomu, aby jezdci vypadli z trati. Přesunuli jsme se trochu dál, jsme tady na Suzuce a vidíme, že jsou tady vyskládané pěkně všechny bagy, které jsou tady kvůli bezpečnosti. A celou tuto naši krátkou jízdu po slováckém okruhu končíme opět tady na startovním roštu, odkud budou v sobotu a v neděli hlavně startovat motorky a sidecary. Bude to velká podívaná, takže sem určitě přijďte podívat a těšíme se na vás.